What's up? What's up, rodinko? Vítám vás u dalšího týdenního vlogu. Nacházíme se znovu v Praze na hotelu. Vlastně už ani nevím pořádně, jaká je moje vlastní postel, ale to tak prostě občas bývá. Nicméně doufám, že se vám ty poslední videa líbily. Mám teďka v plánu pro vás chystat něco nového, nebo už vlastně na tom pracuju. Což si myslím, že se vám bude líbit, protože bude to zapojený hodně lidí a eventuálně do budoucna to budete zapojení i vy. Tenhle týden bude taky klidnější, máme tam natáčení s jedním skvělým Octagon Fighterem, takovým větším, vyšším. Bude to skvělý, bude to zajímavý a podle mě je to jeden z fighterů z takových, řekněme, který má před sebou velice velký, zajímavý a zábavný fight na Edenu. Takže asi si můžete domyslet, kdo to může být, protože těch zápasníků je tam uvedených už hodně. A vlastně eventuálně v tomto mých vlogu vidíte, kdo to je. Nevadí. Ale chtěl jsem vám říct takovou menší zábavnou story, protože než jsem přijížděl semka, tak jsem měl zastávku na dálnici na benzínce, jak jsou i AG9 křížů, pokud někteří z vás ví, je to směr z Brna do Prahy. A říkám si, dám si něco malého, zastavil jsem se u KFCčka. No a tam se stala vcelku taková vtipná záležitost, protože tam byl takový jeden pár, nebo ne pár, ten přišel až potom. Přišel pán, sám dejme tomu ve věku do 50 let. Přišel sám pán ve věku do 50 let a objednal si jídlo, všechno v pohodě. Čekat, proč to je takový, proč to mám pruh? Tak, lepší. Přišel pán, objednal si jídlo. Sedl si vedle mě, což už samo o sobě mě překvapilo, protože v celém KFCčku byly plný dva stoly. A to je jako řekl bych velká restaurace. Takže si pán sedl vedle mě, vůbec mi to nevadilo, říkám OK, asi společenský, si nechce se cítit sám v restauraci, na druhou stranu restaurace, sám v pořádku. Tak seděli jsme, každý jsme jedli, užívali a z ničeho nic, asi tak po 4 minutách přišla paní manželka. No ale ta nepřišla úplně očividně v dobré náladě, protože paní přišla, podívala se na něho a jenom říkala: si děláš prdel? To jsi jako objednal jenom pro sebe? Manžel se na ní podíval s tou hranolkou. Ale tak, však když chceš, tak tam je kasa, ne? Si objednej. A já říkám, OK. Jako, to do toho udělal svojí partnerce, tak asi už nejsem. A automaticky většina partnerů prostě bere určitě něco pro svoji partnerku, když ví, že prostě přijde, aspoň už nějak ví, co by jí mohlo udělat radost. A tak nepodstatný, neřešme, co by jsme my dělali v této chvíli. A tak paní šla, objednala si, sedla si, dívala se na něho a pán začal: no, ale víš na to, já jsem fakt nevěděl, co chceš, paní, neřeš to tady. Já si říkám, OK, pán je v řiti, pán si dneska nevrzne. Byla tam celou taková napjatá atmosféra, tak jsem se trošku pozasmál nad mužským neštěstím, protože pán si očividně minimálně 1 až 2 týdny nevrzne. Soucítíme s tebou, brachu, víme, jaké to je, příště nakupuj hranolky minimálně pro svoji partnerku, protože každá žena chce občas hranolky. Tak ale s touhletou menší vtipnou historkou začínáme celý vlog. Já teďka jsem v Metropolitanu, v Kosmopolitanu. Vlastně tady má Zdeněk restauraci, tady je Nextdoor, tady vlastně v tomhletom hotelu, tak dole je Nextdoor. Přemýšlím, že bych se šel podívat, jestli tady náhodou Zdeněk není. A vezmu kameru a dělám si z něho srandu. To není vůbec špatný nápad. Ale já jsem tady měl ještě schůzky, nebo eventuálně jednu schůzku. Zítra na mě čeká druhá, potřebuji vyřešit nějaké věci. A pomaličku se budeme chystat na ten náš natáčecí týden. Protože ještě v sobotu máme, na to jsem úplně zapomněl. A reálně jsem na to zapomněl už kvůli jedné spolupráci. No, máme tuto sobotu, teď už je pro vás. Tak s některými z vás jsme měli večer v Pilsneru, takový VIP večer v salonku, kde bylo jídlo, pití. Věřím, že všichni, co tam byli, si to užili. Já doufám, že my si to užijeme, že to bude zábava. Eventuálně by měl přijít ještě i Matouš Kohout, tomu ještě musím zavolat, jestli s tím počítá, ale věřím, že jo. A vlastně to do nás čeká ten týden, takže řekl bych, že já se jdu podělat, jestli zde někde jít dole a můžeme se pustit do tohoto týdne. Ale začalo krásný období alergií, takže natekly oči.
teče nám z nosu. To přece milujeme. Ale to je fakt krásný. Nádherný hotel, vana, takže dneska sedím v vanu, pořádně se vyspím. Ty vole, co mi tady dráždí? Buď klimatizace, nebo se dostal pil už aj semka. Co by tady dělal pil? Tak, co tam máme? Ježiš. Tak, jedno pití. Aha. Člověk se objedná kolu zero. Dostane klasickou kolu. It is what it is. Tu na obrousku. Něco malýho. A náš hlavní hřeb. Philly cheesesteak. No, já to ukončím dneska. Jdu se najíst. Vyvalit se. Relaxovat. A vidíme se zítra. Čau. Tak nám ten den začíná dneska krásně. Já jsem teďka domluvil hodně hostů, takže mám extrémní radost pro ty hosty, co budeme mít. Bude to pecka, bude to boží. Nicméně, já jsem si dal pěkně vanu, pořádně se vyspal, protože jsem nikam nespěchal. Teď mám jednu schůzku, potřebuji vyzvednout pár věcí a jedu zase pryč směr Plzeň. Dneska už to bude takový klidnější a zítra zase jedu zpátky do Prahy. Vypadá to, že máme ráno trénink s Vilim, nebo ráno, ještě čekáme na potvrzení, pak jdeme na oběd s Imim a s Barčou. Pak máme jedno nebo dvě natáčení, ještě uvidíme pro druhého hosta. Večerní natáčení máme 100%, takže zítra vám ukážu našeho hosta. Jako to podle mě bude peckovní epizoda. Na to se můžete těšit už buď příští nebo přes příští týden, ještě musíme rozvrhnout si ty epizody, jak budou. Ale já se jdu rychle pobalit, protože nemám moc času, no za 20 minut mám checkout. Dobalím si věci, obleču se a vyrážím. Ano, berinka samozřejmě, to je úplně všude, ale tady do tašky. Tak, máme všechno a můžeme vyrazit. Tak máme krásný čtvrtek, nacházím se právě v Praze. Teď máme oběd s Imim a s Barčou, protože Imi měl narozeniny. Tak se jdeme se na jídlo, já mám potom trénink a potom už se s Kubou potkáme ve studiu. Tak teď jdeme projít tu Prahu. Jo. Austrálie, povídej. Prděta, to určitě. Tak se nacházíme zpátky ve studiu, užili jsme si skvělý jídlo, skvělý oběd. Dali jsme si těstovinky, společně pizzu. Pak jsem vlastně potom i mimo s Barčou tady ukázal naše studio. A teď mám ještě hodinku. Teď tady zvoní na přestávku naproti ve škole, tak teda tady není žádná škola, určitě ne. Fakt ne. Já mám teďka hodinku čas, než mám trénink s Vilim, tady si na chvilku odpočinu. Pak přijde Kuba, jdeme vybírat nějaký věci, nějaký dárek. A protože Martě má zítra narozeniny, Martě má zítra krásný kulatiny, má 20. Martě má zítra 20 a pak máme natáčení, no. Takže budeme ještě přemýšlet, budeme si právě rozvrhávat hosty, které budeme mít na nadcházející týdny, celý natáčení. Je toho spoustu, ale věřím, že to bude super, že vás ti hosti budou bavit, že vás to bude bavit tak, jak to baví nás vymýšlet. A něco tam zase pro vás malýho chystáme. A vlastně pozítří už je ten VIP večer s Pilsnerem, což s některýma s váma jsme se už viděli. Bylo to super, děkujeme. Uvidíme se za 2 dny.
Tak už jsme se setkali zpátky ve studiu, máme dokoupený dárky pro Marťu a teď už jenom čekáme, protože za pár minut, dejme tomu do 15 minut, nám přijde náš další host a tím není nikdo jiný než fighter z Oktagonu a to je Attila Pumuklý Vek. Už mi volá. Teďka mi volá Tilka. Čauko. Už jsi před Paládium, tak dobré, tak my jdeme pro vás, hej? Dobré, čauko. Takže právě přišla Tilka a my jdeme pro něho. Tak jsme právě dotočili se skvělým hostem s Attilkou Vegem. Ako sa ti u nás páčila, Tilka? Veľmi dobre ste, veľmi príjemní ľudia, takže veľmi rád som sem došiel a dúfam, že budeme ešte vítaní na budúce. Prišiel by si? Áno, každý týždeň. Tak musíme nachystať víc dárku. Áno, samozrejme, lebo samozrejme, že ja nemôžem ísť na prázdno. Dostal som taký krásny mikrofón, vyložím to doma do mojej miestnosti. Dostal som ešte jeden pohár. To samozrejme nemôžem povedať, že aký, lebo to je... Musím dát pozor. Tak, my to tady dneska balíme a vidíme se zítra. Čau. Tak bych vám chtěl popřát všem krásnou neděli. My jsme se s Kubou rozhodli, že se všema s váma, s výhercema, kteří jste včera s námi byli, takže si ten prostě večer užijeme. Tak jsme ani nebrali kamery, nic, ať prostě můžeme se věnovat vám. Tak bych chtěl poděkovat Pilsner Urquell The Original Experience, který najdete na Václavském náměstí úplně dole. A děkujeme za organizaci, bylo to skvělý, bylo to nádherný, úžasný jídlo, krásný program, prošli jsme si celý to muzeum, pak jsme pokecali, hrali jsme nějaký hry. A já doufám, že vám všem se to líbilo, že jste měli radost a přesně takovýhle soutěže, takovýhle zábavné věci, z kterých máte i nějaký zážitek, tak vám chceme dávat víc a víc. Proto jsme se s Kubou rozhodli, že budeme teďka chystat další soutěž, kde vlastně zase vybereme nějakou hrstku z vás a všichni si zase užijeme takhle nějaký hezký večer, buď v Pilsneru nebo někde jinde, ale pravděpodobně bychom to mohli zase udělat takhle v Pilsneru. Je to hezký, vy si vyzkoušíte nové věci, dostanete certifikát o tom, že můžete čepovat pivo. Teda, ne, že můžete, ale že jste prošli školu čepování a je neděle, za 2 hodinky vychází week vlog, tak já jsem tady jenom chtěl uzavřít se to na ten week vlog, protože teďka jsem ty 2 dny nešáhl na kameru, chtěl jsem fakt se věnovat těm podstatným věcem. Jinak už chybí pár, doslova pár, nějakých 150-140 lidí do 10 000 na YouTube, tak budu moc rád, pokud dáte odběr. Podívejte se na video, které vyšlo včera, protože včera vyšlo video, speciální video z Race Day z celý F1, když jsme byli s klukama a vidíte tam zákulisy, prošli jsme až do garáží Porsche Cupu, dívali jsme se na formule, prošli jsme celý to zázemí, věřím, že se vám to bude líbit. Takže koukněte se tady na video a vidíme se u dalšího týdenního vlogu. Čau!